vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu na měsíc březen. Je to možný, je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že je součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrnné. Co myslíš radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Že by... Tak. Barvu. Já mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Víc jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. Ani nevím, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadla nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemní se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytička, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musím spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám, ale teď si tak říkám, když jsem se zase u toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemníte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemnění už taky někde měli. A já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako... byl to proces. Ale tak je to způsob uzemnění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi hyenou a gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na Čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s vámi budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice. Já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. Že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanský zvíře. Tak pojďme na to. Dneska začnu netradičně od střelců, takže zdravím střelci. Mám tady připravené šamanské karty. A tady se nám už je někdo vylob. Pak se nám to vylob a v jaký pozici, to je důležitý. Věštkyně z hvězd. Ale. Takže žádné šamanské zvíře. Věštkyně z hvězd. No tak ahoj. Koho lepšího byste tady chtěli mít než radníše z hvězdního Avalonu? No ne? No ne? Tak, já tady mám chytrou knížku. A vezmu tu chytrou knížku a podíváme se do ní. Tak, věštkyně z hvězd, 154, možná i pro někoho důležité číslo. 154, tak si to najdeme. A... Teď vůbec nevím, co jsem říkal, jestli to v obrácený poloze nebo jak. Pojďme si to prostě přečíst. Pojďme si přečíst věštkyni z hvězd. Je to babička, mimochodem. Postava babičky. Teď mě chodí, kdo viděl babičku na mém YouTube kanále. A teď tu inscenaci, co jsem tam uploadoval. Možná je tam i nějaké... čištěníčko pro někoho připravené. Kmen Zunidar, náhrdelník. U náhrdelníku se hned zastavím, protože mi chodí takové dílko, taková esej od Mariny Cvetájové, vyprávění o Slunečce, kde také je povídání o náhrdelníku, o korálích. A korále tam jsou zmíněné jako dar z nelásky, protože tím, že dáváme někomu korále, ho o něco obíráme. Takže tam zní ta otázka, co mi chceš vzít, že mi něco takového dáváš. Tak to jenom, že mi to tam teď zaválo. Tradiční náhrdelník je vyroben z korálů, tyrkysu a z jemně nasekaných mušlí Hishirobes. Tyrkys představuje otce oblohu nebo mužského ducha. Náhrdelník považujeme za předmět, který má silné ochranné vlastnosti. Korály symbolizují krev matky země. Z toho důvodu ho považujeme za vyživující pro krev, upravující její složení a cirkulaci, takže i taky způsob uzemnění. Tento těžký náhrdelník nosívali spolu s mnoha dalšími šperky muži i ženy k ceremoniálním příležitostem, zvláště ke svátku tance a uzemnění a tanec. A kdo viděl to video, ten duchovní podcast, tak tam také hovořím o tanci. Že i tanec může být terapeutický, že? Vytvoř pro nás mystérium lidské rasy z vesmírného prostoru a nekonečné krásy. Dosáhne až do míst dalekých, kam není vidět, kde jen hvězdy věčně na nás budou zhlížet. Babička věštkyně tě srdečně zdraví. Vítám tě. Dnes ke mně přicházíš jako student. Jsem babička věštkyně a věštím z hvězd. Nosím šaty černé jako noc. Nebudu tě učit tkát ani vyrábět náhrdelníky. Přináším ti magii pohledu na hvězdnou oblohu, pohled do hloubky univerza. Pojď ke mně domů, sedneme si chvíli spolu. Tato vesnice zde stojí stovky let. Všechny domky jsou postaveny z nepálených cihel a blízko u sebe. Uprostřed máme velké náměstí, kde provádíme veřejné ceremonie. Nabídni si jídlo z darů Matky Země. Nám, národu Zunů z Arizony, poskytuje Matka Země hlavně dýně a obilí. Možná pro někoho inspirace, co by měl papat. Nyní tě seznámím se svou rodinou. Teda já mám dýně tady dost a mě se do něj vůbec nechce. Maminka mi naložila. Na sladkou. Nyní tě seznámím se svou rodinou. Většina jejich členů vyrábí šperky z tyrkysu, jsou jemné, proložené mořskými korály, perlorodkami a obsidiánem. Já tady na tím uvažuji, protože jsem zrovna včera popisoval jeden ze svých obrazů, kde jsem maloval perletěvou barvou nebe, nebo mraky. Byl to ten obraz padající bolidy. Můj kmen mě říká věštkyně z hvězd, protože mám dar vhledu do kosmického prostoru. Jo. Když se dívám na hvězdy, ty ke mně promlouvají, také mě upozorňují. Kdy přijdou nepokoje na Matce Zemi a na další budoucí události, což mi připomíná, že včera jsem měl silný jako pocit, že bude nějaký útok na veřejného činitele. Mnoho z našich domorodých obyvatel říká, že lidské bytosti pochází z hvězdných národů a byly vytvořeny z hvězdné hmoty, takže naše začátky leží někde jinde. No, jak moje inkarnační jméno je Endralon z Avalonu, proto jsem vlastně později vytvořil i karty Anděla Hvězdného Avalonu. Jo, takže třeba já jsem odtamtud, a odkud jste vy? Věříme, že existuje mnoho dalších forem života v mnoha dalších vesmírech. To nám poskytuje vize do prostoru a času a vize o našem místě v univerzu. Teď si říkám, že to by byl pěkný hack, jako kdybych svůj YouTube kanál teď přejmenoval na Endralon z Avalonu. No, teda. Však, proč ne? Zauvažuji o tom. A setmělo se. To je zpráva babičky. Nyní se budeme společně dívat, jak se hvězdní lidé probouzí. Učení, které hledáš, je učení o odstupu, abys viděl svět z větší perspektivy. Tímto způsobem získáš pohled i na svůj život a jeho smysl. Musíme o tom popřemýšlet, co se tu říká. Nyní se budeme společně dívat, jak se hvězdní lidé probouzí. Takže střelci se nám asi budou probouzet. Uvědomovat si svoji hvězdnou podstatu a odkud jsou. Učení, které hledáš, je učení o odstupu, abys viděl svět z větší perspektivy. Tímto způsobem získáš pohled i na svůj život a jeho smysl. Buď opatrný, aby ses nestal příliš egocentrickým. Uvědom si krásu, která vzniká, když žiješ v souladu s širším systémem života. Uč se pohlížet na mystérium a zázrak vzniku života s posvátnou úctou. Pokud máš otázky ohledně svého života, utiš se, soustřeď se na jednu hvězdu a čekej na odpověď. Ta se objeví ve tvém srdci. Tak to je, jak to funguje. No ne. Náhrdelník v obrácené poloze, teď už si nevybavuju, jestli si to tak vytáhne nebo ne, by mohl znamenat, že tvůj pohled na svět je příliš úzkoprsý. Je snadné přijít o širší rozhled. Pojďme to vnímat jako chyták tenhle měsíc. Jo? Je snadné přijít o širší rozhled, když člověk zabředne do drobných povinností každodenního života. Ale pamatuj si, ve všem můžeš najít ducha. Vzhlédni k hvězdám a do mysteriózního kosmu. Podívej se na nádherný náhrdelník, který ti věnuje. Červené mořské korály symbolizují matku zemi a tvou výživu. A modrý tyrkys otce oblohu, která tě chrání. Každý korálek na něti je jako hvězda na obloze a ty jsi jedním z nich. Možná bys měl nosit tento náhrdelník, aby ti připomínal tvůj kosmický původ. To mi přijde, že byste měli dělat. Tadyhle je jedna z babiček na obrázku. Má náhrdelník na krku. Tak, babička může být i mladá, očividně. Tak jo, na my se vidíme příští měsíc.